Všechny obslužné prvky určené pro přípravu rakety a kosmické lodě ke startu jsou odklizeny. Raketa je natankována, štíhlá jako zářící bílá jehla hledí k zenitu. Nad startovací plochou zní hlas provádějící odpočet, patří tomu, kdo zodpovídá za provedení startu. Na internetu se můžeme dočíst, že raketa Progress je ruská nepilotovaná kosmická loď, která byla vyvinuta proto, aby zásobovala sovětské stanice Salyut a později i stanici Mir. Od roku 2000 jsou lodě Progress pravidelnými návštěvníky i mezinárodní kosmické stanice ISS. Svým vzhledem se velice podobá ruské pilotované lodi Soyuz. Téměř okamžik a raketa mizí v souvislé vrstvě mraku. Jen telemetrie na monitorech techniku ukazuje, jak se vynášený nákladní koráb Progress MS-19 dostává na oběžnou dráhu. Tohle je 80. let doplňující zásoby na Mezinárodní kosmickou stanici, je to ale také současně 172. let nákladního kosmického plavidla Progress. Tyto vesmírné lodě byly zhotovené kosmickou agenturou Energia. Základem posloužila ředitelná či pilotovaná loď Soyuz, respektive modifikace, která byla určena pro dopravu posádek na sérii prvních orbitálních stanic typu Salyut. Čím se nákladní automatická loď Progress liší od Soyuzu, jež nesou posádku? No, místo přistávat modulu má nákladní koráb sekci, v níž se na stanici dopravuje palivo pro dotankování ISS, no a místo obytné sekce nalezneme prostor pro náklad. Finální příprava lodi před startem proběhla v technickém komplexu kosmodromu Baikonur. Specialisté z korporace Energia, jež je součást Roskosmosu, provedli plný cyklus testů elektroinstalace, zkontrolovali hermetičnost palivových nádrží, poté prověřili utěsnění celé lodi. Byl proveden také test termoregulace. Zkontrolovány byly i motory pro zajištění orientace plavidla. Kompletním ověřením funkcí prošly rovněž systémy kontroly a řízení plavidla. Radiotechnická aparatura pro přiblížení k orbitální stanici byla otestována tak, že se Progress umístil do zvukotěsné haly laboratoře. Zde díky speciálnímu pokrytí stěn pohlcujících zvuk zaniká každičký radiový signál, který by mohl kontrolní proceduře překážet. Poté byla loď umístěna do speciální vakuové laboratoře, již disponuje komplex pro test vzduchotěsnosti. Testovací prostor byl kompletně zbaven atmosféry. Po skončení prověření inženýři a další specialisté zmíněných korporací provádí zkušební osvícení solárních panelů kosmické lodi. Nyní se zkouší spolehlivost fotoelektrických elementů. Po tomto úkonu byl veškerý náklad určený k odletu na palubu Mezinárodní kosmické stanice uložen. Progress MS-19 doručil na oběžnici 430 kg paliva pro dotankování stanice, 420 litrů vody v nádržích soustavy pramen, 40 kg dusíku stlačeného do speciálních nádob. V nákladovém prostoru lodi je také kolem 600 kg rozličného vybavení a materiálu, včetně palubní aparatury určené pro ruskou část ISS. Je tu kabeláž nutná pro dokončení vybavení multifunkčního modulu Nauka. Na ISS se dopravily tímto letem také lékařské přístroje, dále zdravotnické a hygienické pomůcky. Stejně tak oblečení a standardní catering pro výživu posádky 66. expedice. V souladu s ruským vědecko-technickým programem výzkumu a experimentů na stanici byl poslán komplex s rozličným nákladem proto, aby bylo možné provést celou škálu vědeckých pokusů. Při plnění kosmické lodi je třeba dbát podobných pravidel jako při nakládání třeba přepravních automobilů. Jak na Zemi, tak ve vesmíru na správně uloženém nákladu závisí především ředitelnost a spotřeba paliva. Správnost uložení nákladu navíc umožňuje větší pohodlí při vykládání. To, když kosmický nákladák dorazí ke stanici. Jsou tu logické požadavky na rozmístění nákladu, jedná se o vědecké náklady, vše musí mít náležitý objem, váhu a přichycení. Musí se to dobře naplánovat, když si člověk pakuje kufr i tak to zdalo by se banální činnost by měla mít sled logických kroků. Kromě výše řečeného se na stanici dostalo i 6 miniaturních družic třídy CubeSat. Byly vyrobeny Jihozápadní státní univerzitou v Kursku. Mini družice jsou vypouštěny z paluby ISS během práce ruských kosmonautů mimo stanici v otevřeném kosmickém prostoru.
Po naložení lodi se provádí kontrolní vážení progresu. Progres se zavěšuje na zvlášť k tomu určené vážící zařízení. Naměřené hodnoty se do posledního gramu vyhodnocují, což má význam pro správné natankování rakety i lodi Progres. Loď je na speciální čerpací stanici plněna palivem a stlačenými plyny. Po natankování se loď znovu umístí do montážně testovacího korpusu, spojí ji s přechodovým segmentem a namontují aerodynamický štít, ten chrání loď od proudění vzduchu během průletu hustými vrstvami atmosféry. Poté se provádí zbytek kompletace na ploše číslo 31 na Baikonuru. Zde se také spojuje Progres s nosnou raketou Soyuz 2-1A. Transport smontovaného komplexu, tedy nosné rakety a Progresu na start tradičně začíná v 7 hodin a 30 minut ráno. Od montážně testovacího korpusu na startovací stůl je nutné urazit vzdálenost 0,5 kilometru. Na rozdíl od jiných raket nosičů není Soyuz instalován na startu tak, že by se spodní část dotýkala konstrukcí startovacího stolu. Raketa je projektována tím způsobem, že to vyhlíží, jako by za pas podpírala ohromná gigantická ruka. Když je raketa na místě startu, je obklopena obslužným lešením a kabelovou věží. Těsně před startem se tyto konstrukce odkloní. Pod trysky prvního stupně rakety se umisťuje speciální platforma. Jde o technickou kabinu obsluhy i ona je před startem odkloněna stranou. Zde máme start rakety Soyuz. Palivo proudí do spalovacích komor. Poté je slyšet, jak se s burácením zapalují motory prvního a druhého stupně rakety. Pozorovateli dorazí citelná zvuková vlna, která je známkou, že hlavní tah již naplno běží. Raketa se pozvolna posune po vertikále vzhůru a odstrkává od sebe stabilizační podpěry. V 9. minutě po startu se kosmická loď oddělí od nosné rakety Soyuz a započíná svůj samostatný let směrem k mezinárodní vesmírné stanici. Telemetrie potvrzuje správné fungování lodi. Autonomní let nákladního korabu Progres MS-19 ISS se tentokrát odehrával ve dvoudenním režimu přiblížení. Nakonec došlo k přistání u dokovacího uzlu modulu POIS, který náleží k ruské části ISS.